Takže já tě zdravím tě po dlouhé době, teď nevím, jestli to byly 2, 3, 4 měsíce, prostě zase po několika měsících. Dneska to bude něco trošku jiného, než tady zvyklý. Dneska se budeme věnovat tomuto autu. Budeme se věnovat, to správně řečeno, Legu G-čku AMG G63. Budeme na ně dělat nový předek. No, na to budeme dělat nový předek, protože se mi nelíbí, tak je to hnedka zakulacené a udělám vlastně v úvozovkách taky brabus kit. Bude několik dalších videí asi z toho, to možné, že budeme pak dělat možná zadek, možná boky, možná to nějak jako rozšíříme tu perfekt jak brabus interiér, ale dneska se budeme věnovat předním nárazníku. Takže bez okecávání se na to můžeme jít. Tu jsou dílky, které na to mám potřebovat. Je to 1.3, no, můžete vidět, 3, černá 4 a červená 4. A to jsou také jak kdyby jedničky, ale s tím, že mají jak kdyby díru prostě skrz, ale myslím, že to není podstatné, že to bude fungovat i normálně bez nich. Takže je to červená 4, černá 4, 3 a 7 tady těch děravých jedniček a bude to fungovat i s normálníma. Takže dílky jsem vám ukázal, co to bude potřebovat a myslím si, že můžeme rovnou začít. Tím, že první uděláme nárazník a to tady můžeme dát zase bokem a toto bychom měli mít teď v ruce. Takový nárazník, pěkně takto. Jo. Takže nárazník si rozebereme první tyto dílky a ukážu vám, jak to má být rozebrané tím, že to rozeberu a pak vám ukážu na to, jak jsem to rozebral a co máme dát pryč a také věci. Takže toto teď rozebrat a hnedka vám ukážu, jak by to mělo vypadat rozebrané. Toto jsou věci, které, jak byste to měli mít správně rozebrané. Já se to teda rovnou aj seřadí, za čím se to vyznáme, ale přesně z tohoto dílku odděláme. Tady tuto 4, tady tuhle a nahradíme ju tady těch náhradních dílků, co tam jsou, nebo ty dílky, které jsme se nachystali, tak nahradíme s červenou. Potom, co jsme to nahradili tu červenou, tak to vlastně bude úplně stejný setup, ale toto můžeme zase dát tam. Necháme si tady jenom tyto červené, jo. Počítejte s tím, vezmeme si tady tyto černé, tyto tři, jo, 3 a 4 černou a počítejte s tím, že co bude dole, tak to půjde vidět jak kdyby přes ty kolečka. Jestli to chcete mít jako červeně, jako tamto, tak to dejte dolů červenou, jestli ne, tak to. Takže dáme to krásně dohromady, takto. Jakmile máme toto dohromady, tak vezmeme tento dílek, tady tento kus díru prostě, tu díru a překrym to přes tu díru. Tak jak kdybychom to skládali prostě normálně. Tak toto bychom z toho měli zatím mít, měl by to vypadat nějak takto. A jakmile máme tady tento stav toho, tak můžeme vlastně přidělat už aj tady tyto kousky. Takže to přiděláme a máme tam dané, takže máme vlastně první část nárazníku. Zatím nějak moc nezměněnou, ale bude to vypadat prostě líp. Tak potom, co máme toto, tak můžeme dát zatím bokem a můžeme si zatím vzít těch 7 dílů a ty 3 šedé a 2 černé. Tyto, prostě to máte původně k tomu autu, to je z toho nárazníku. Takže tuto jednotu připneme jak kdyby semka na kraj, tak to by to mělo vypadat. Takhle tak na kraji připlé, jo. Pak to stejné uděláme na druhé straně, takže budeme mít 2 totožné, prostě akorát každá na jiné straně. Já bych vám to ukázal, takhle to šlo vidět takto. No. To jsou 2 totožné na další straně. Teďkom u všech tady těchto 5
tak připneme prostě takto ze spoda. Takhle tak a uděláme to u všech 6 dílků, takže bychom potom, jak jsme to tam dodělali, jak kdyby dali do toho, pořád jsem jednou skoro ztratil, jak jsme tam dali, podáváme do toho, tak by to mělo být všecko krásně. Všechno krásně takto, když to ukážem. Takto. No. Takže tady nahoře a tady tyto jsou prostě tady dole. No. Takto dole. Takže asi tak. Potom, jak máme toto, můžeme vzít už ten nárazník zpátky. Toto dáme trošku bokem, ale tak, aby jsme furt na to viděli. Vezmeme tady tyto krajní, tady tyto větší, ty dáme na kraj, jak byly předtím. Dáme je tam prostě takto. A i na druhou stranu vezmeme a dáme takto. Takto tam budou sedět pěkně, tak jak byly předtím. Teď vezmeme černé, to jsou dvě ty černé a ty dáme hnedka vedle toho. Hnedka vedle těch, které jsme tam měli před chvílí. Takže budu jak kdyby navazovat na sebe. Z těch černých, potom místo těch černých vezmeme zase tyto šedé a dáme je, připevníme všechny 3, připevníme na to zbylé místo, co tam máme. Mám problém jednou teď tak. A mělo by to vypadat takhle tak. Já vám to potom ukážu ještě někdy na světlu, neboli tečkom, takže vám to ukázat na světlu, ať vidíte, jak by to mělo dopadnout. A jdu vám to ukázat na světlu. Počítejte s tím, že zase, když byste dali dolů tu červenou, protože to bude takto ten nárazný, takže kdybyste ho dali dolů, tak by to vám šlo tady kousek vidět té červené, což by bylo asi něco zase trošku sportovnějšího, ale mně se to líbí, kdyby černé, že to ladí všechno s černou, ale je to jako není to nic těžkého na skládání, takže a to jdu teda ukázat a na světle a hnedka. Tak, a ta světle, tak to by to mělo vypadat. Krásně, no, vidíme tady dolní ty zlutky, že takže to by to mělo být pěkně. A nemusí tam sedit na to auto, no. Teď jste na světle, to je nějaké čisté slavy, které vidíte tady. Jdeme to tam, takže se to přečně jako si normálně se spoda. A už to jezdí. Máme to na autě. No. Takže vám to můžu jít teď ukázat celkový výsledek zase pěkně na světle. Je to prostě o něco agresivnější a furt je to decentní, ale ta agresivní o něco vidět než ten normální. Takže děkuji, že jste se dívali, děkuji, že jste to video zhlédli a my se vidíme u nějakého dalšího s lidem, anebo nějakého hracího, tak se mějte.